Co je podle vás předpokladem sdílení inspirativních myšlenek? Myslím si, že taková trošku uvolněnější atmosféra. Myslím si, že nějaký formalismus nebo byrokratické postupy moc inspirující nejsou. Takže já si myslím, že spíš takové příjemné prostředí, kde lidi se necítí pod nějakým drobnohledem, ale mají svůj prostor pro tvůrčí práci. V České republice, já myslím, že to je široký pojem, že jsou tady firmy, které ten prostor poskytují, jsou firmy, které ho neposkytují. Myslím si taky, že hodně často je to spojeno s úspěchem těch firm, že ty firmy, které ten prostor dávají, tak jsou úspěšnější. No a kdybychom měli mluvit o nějakých vzorech, tak v České republice nevím, ale pro mě určitě takovým vzorem byl Jack Welch. Já jsem se s ním osobně potkal jenom jednou, ale to obrovský charisma bylo nepřehlednutelný. My máme svobodu slova 20 let teprve a přirozeně český národ má pocit, že musí myšlenky sdílet někde v koutu v rohu a myslím si, že to je špatně. Ty myšlenky by se měly prezentovat hodně nahlas a měly by inspirovat ostatní, takže ale příklady firm, které jsou úspěšné v České republice, naznačují, že i dobří lídři tady jsou, ale jsou schovaní a nejsou moc vidět. Já si myslím, že nejlepší způsob, jak toho dosáhnout, je pokračovat v těchto typech konferencí, protože panelisté, kteří tady dneska byli, tak byli opravdu, myslím si, silnými osobnostmi. A pokud byl toto začátek a dá se tomu dobrá prezentace, tak ti, co nenašli ještě odvahu, taky najít můžou a tu myšlenku mohou potom předávat dál, takže pokračovat tady v tomto. Ano, přeci jenom jsme již 20 let po revoluci. Ano, konec konců ti lídři se projevili i hned po revoluci, akorát, že třeba byli nasměrováni špatným směrem. Takže já doufám a věřím, jak pozoruju tu společnost dneska, takže ten směr se obrací a že vidíme, nacházíme lidi, kteří jsou lídři v tom pozitivním směru. A konec konců tato konference může být dokladem toho, že ty kroky jsou správně nasměrovány. Já bych řekl, že od pana ředitele Kavánka tam bylo několik věcí, s kterými se plně ztotožňuju a bylo pro mě příjemné slyšet, že i v jiných oblastech se uplatňují podobné myšlenky, jako ty věci, jako slušnost se vyplácí. A dělejme věci, aby to bavilo naše klienty a aby to bavilo i nás. A nekopiujme za každou cenu vzory zvenku, přetvořme si to v hlavě trošičku a použijeme z toho jenom to, co je aplikovatelné, nebuďme slepí. To mě jako souzní se mnou a oslovilo mě to. Já jsem přesvědčen o tom, že pro naši společnost, konkrétně pro Českou republiku, dneska je to kritické a klíčové uvědomit si, v jaké situaci se nacházíme a uvědomit si nutnost zlepšení. A zde právě bych chtěl hovořit, nebo řekl bych něco o morálních hodnotách společnosti, konkrétně o korupci, co je něco, co tu naši společnost naprosto ničí a devastuje. A je třeba, aby právě lidé, kteří jsou ve vedení společnosti a kteří by teda měli ve vedení firem a kteří by měli být lídři a kteří by měli motivovat ostatní, aby o tom mluvili a aby si to ostatní lidé uvědomili. A aby si to uvědomili konkrétně, jak to jde konkrétně proti ním, že třeba to, co se v naší společnosti děje, tak není pouze něco abstraktního, že když někdo je korupčník a okrádá stát, tak okrádá je konkrétně každého člověka. A já jsem dělal odhad, rozumný odhad je, že vlastně korupčníci kradou každému člověku 1000 měsíčně. Tak si to představte, že pětičlenná rodina přijde o 5000. Takže to je potřeba, aby si lidé uvědomili a to je právě úkolem lídrů, takovým celospolečenským úkolem lidi o tom informovat.